Ten, kdo přijel třetí víkend září do Starého Podvorova, mohl na ulici vidět zajímavé věci. Piráty z Karibiku, muže s hlavou zabořenou do balíku slámy, skupinku lékařů, ženu, která s válečkem v ruce domlouvá svému muži, opraváře elektrického vedení, nebo partu silničářů, kteří o víkendu pracují přes čas. To všechno jsou totiž místní schopni vyrobit z dýní. Můžete nám představit ty figury? No, jsou to spolupracovníci, ode mě z práce neměli co dělat, tak jsme je vzali i na víkend, aby se tady ohřáli trošku. Figuriny nebyl problém, problém byl kvůli tomu rozebrat ten kanál. To je speciální dekorace k tomu, jo? Skoro. Ne, využili jsme toho, jasně. Kolik času to zabere vyrobit takové sousoší v uvozovkách? Tak 2-3 hodinky, no bývalo to horší, teď už to máme praxi v tom. Trumfujete se mezi sousedama, kdo bude mít lepší výrobek? Já myslím, že to tak mezi lidma je. Věhlas dýňové výroby ze Starého Podvorova je opravdu velký. Jednoduchý nápad vznikl na půdě místní školy. Dnes se s chutí vyrobit si originální dekoraci zapojuje do akce velká část zdejších obyvatel. A tak není divu, že se jim dostalo také oficiálního uznání. Vyhlašovatelem toho dýňového víkendu už je po 12 let základní škola, která tuto akci začala s tím, že s dětmi udělala projekt tradice dýní, proč se dýně dělali, pozor, ale nemá to nic společného s Halloweenem. Je to typický slovácký zdobení dýní, vyřezávání dýní. Takže jsme to s dětmi zkoušeli a protože se to dětem líbilo, líbilo se to i lidem, když jsme udělali výstavu z těchto dýní před školou, tak se k nám pomalu přidávali. Takže vlastně dneska už je to dvoudenní akce celé vlastně vesnice. No, my jsme se právě v roku 2009 jsme vstoupili a udělali jsme rekord České republiky, takže jsme dostali i certifikát, že jsme udělali vlastně, že jsme dosáhli nejvyššího počtu dýní, ale vyřezávaných a stvárněných výtvarně. Určitě se do toho zapojí i celá rodina, protože vyrobit takovou postavu, ono není jenom vyřezat tu hlavu, tu dýni, to je to nejjednodušší, ale vyrobit celou tu postavu, aby stála, aby držela, aby měla to správné oblečení, aby to opravdu vyjadřovala, takže to většinou dělají celé rodiny. Já bych to taky sama nezvládla, takže já na to mám manžela. Dýňový víkend nebyl ale letos jediným lákadlem pro návštěvu Starého Podvorova. Po dlouhých letech mlčení se místní rozhodli, že obnoví jednu z letitých slavností. Jedná se o tradiční vinobraní, vlastně oslava začátku vinobraní jako takového, které se tady už vlastně historicky konalo x let, ale začala se taková přestávka, nastala po listopadu, kdy vlastně se to lidi neměli o to zájem a teďka se ho znovu obnovuje tato akce. Když se podíváte kolem dokola, tak vidíte, kolik je tady mládeže v krojích, děvčata starší jsou tady v krojích, takže je to vlastně taková celoobecní slavnost, by se dalo říct. Obnovuje se to letošním rokem vlastně a poděkováním patří vlastně našim zahrádkářům. To bylo tím, že ustaven nový výbor zahrádkářského svazu. A co se bude řešit dál? Tak se navrhovaly varianty a jedna z variant byla i toto vinobraní. Hledáme nové možnosti, jako nabídnout občanům, odreagovat se od svoje činnosti, práce nebo také prostě, aby něco našli inšího. Je to taková vlaštovka. Uvidíme, co bude dál. Sobotní slavnost vinobraní započal průvod obcí směrem k tanečnímu parketu. Tady se nejprve všichni zúčastnění představili a pečlivě připravený kulturní program mohl začít. Až že bylo, nač se dívat. No, pomáli, jde se spodek. Tím to otvírá moru. Páni muzikanti, zahrajte nám, aby se nám lepší pracovalo. Máme tady náš dětský soubor Kordulka, pak jsou tady vlastně děvčata, klub důchodců nebo důchodkyně v podstatě, jsou tady lidi z obce, kteří prostě nejsou nějak organizovaní, takže je to taková spíš nahodilá akce. Každý dostane nějakou roli, nějakou scénku, nějaký úkol a ten vlastně splní pro potěšení všech. Tady je tam role starosty, kterou vlastně hraju sám za sebe. Potom jsou tady samozřejmě hotaři, hlídači vinohradů, je tady pan Fiškál, jako vlastně takový písař nebo trochu soudce. Je to takový předseda té soudné stolice, která vždycky, když ten hotař chytl nějakého toho zloděje, který si vzal nějaký hrozen nebo ukradl něco na cizím vinohradě, tak ho dovedli k tomu Fiškálovi, k té soudné stolici a on ho vždycky nějakým způsobem potrestal. Ty kostýmy, tak průběžně jsme si řekli, že bychom mohli zajet do Janáčkova divadla, kde je půjčovna kostýmů a tam jsme prostě viděli ty haldy kostýmů a co bychom si tak mohli půjčit,
takže neříkáme, že to je úplně napřesno, ale líbilo se nám to a starostu, policajta a mě jako fiškála jsme tam pomocí paní, která tam obsluhuje, tak jsme vybrali, takže myslím si, že se to i povedlo. Jak staré baby, tak děcka, tak kordulka, chlapi, zahrádkáři, vinaři, nikdo neřekl ne, nikdo neřekl ne. Takže celý starý Podhorov drží při sobě? Určitě. Slavnosti vinobraní ale předcházelo klasické sbírání hroznů ve vinici. Tak jako všude kolem, i zde je vinařství buď obživou, nebo koníčkem. Tento termín se vlastně pasuje přesně, kdy se začínají sbírat všechny odrůdy. Já sám jsem přišel vlastně ve 4 hodiny z vlastní vinice a teďka vlastně se účastníme tohoto od 5 hodin. Organizátoři sobotní slavnosti si pochvalovali počet účastníků. Všichni se spolu sousedsky příjemně pobavili a vypadá to, že znovu obnovené vinobraní bude pokračovat i v dalších letech.